si myslím, že náš klub je toho názoru, že by tam mohla koexistovat jak Natura 2000, přírodní rezervace, tak tahle komunikace, která se jeví dneska v 30 zástavbě a při obsluze i areálu firmy Petrov jako nezbytná. Ta ulice Tovární časem to nesvede obsloužit, takže nemáme tam jiné řešení, budeme usilovat o to, aby tam ta komunikace byla. Pokud to samozřejmě nevyjde a orgány činné v ochraně přírody to zakáží, tak to bude prohledat škoda. Náš zastupitelský klub se na to dívá na základě dvou faktorů, které podle nás musí být splněné. Ten první faktor jsou veškeré zákonné podmínky pro stavbu této komunikace a druhý faktor, ten je podle mě důležitý pro obyvatele této lokality, to znamená v případě, že ta komunikace s komfortní bydlení v této lokalitě a ještě jednou opakuju, budou splněné veškeré zákonné podmínky pro její stavbu, tak rozhodně nejsme proti. Nově plánovaná komunikace, která by zasahovala do přírodní památky Plachta, je zásadním problémem pro obslužnost celé lokality, s tím, že se nedomníváme, že by nová komunikace by jakkoliv měla výrazně ohrožovat současnou přírodní rezervaci, přírodní památku a musí dojít k dohodě mezi ochránci přírody, městem a samozřejmě investorem. Současná komunikace pro běžnou obslužnou komunikaci osobními automobily podle našeho názoru dostačuje. Ale to neznamená, že samozřejmě ten problém i z hlediska územního plánování nebudeme řešit a nebude se ním zabývat. Chtěl bych především upozornit na skutečnost, že veškerá bytová zástavba v lokalitě Plachta, která tam probíhá, byla stavebním úřadem povolena na základě dokumentací dopravních odborníků. Z nich vyplývá, že stávající komunikace jsou dostatečné. Pokud by byl zájem výrobních podniků Petrov a v areálu sousedících o vyústění na komunikaci, která je na křižovatku u Lidlu, tak nemáme nic proti tomu, aby na jejich pozemcích se jejich komunikace napojila na tuto městskou komunikaci. Já si myslím, že tato komunikace by tam měla být vybudována, ovšem s tím, aby byla co možná nejvíce šetrná k přírodě a vzhledem k okolní přírodní památce Plachta. Proto jsme zadali zpracování zoologického průzkumu, aby zjistil, jaké biotopy a živočichové se tam nalezají a podle toho bude vybrána jedna ze tří variant, kterou budeme dále pokračovat. Musím říct, že přírodní památka Plachta určitě ano, proč ne, ale je potřeba si uvědomit, že to je součástí města, katastru města jako takového. Lidé tam tudy neustále chodí, proudí, jezdí se tam hodně na kolech, je to navštěvovaná lokalita a myslím si, že podél té logistické zóny by měla být komunikace, mimochodem už jenom proto, aby směrem od Lidlu z křižovatky, kterou jsme před léty vlastně dělali jako město, aby ta křižovatka byla naplno využitá a mohlo z této křižovatky dojít k zásobování té logistické zóny a aby nebyla přetěžována ulice Na Brně, vlastně mezi Petrofem a firmou Marius Pedersen a technickými službami. Čili tam jsem všemi deseti proto, aby ta komunikace tam byla, aby tam byla samozřejmě zachována i cyklistická stezka s napojením tam tomu kruhovému objezdu a myslím si, že nic nebrání tomu, aby hned vedle toho byla přírodní památka. Tím se vlastně zabírá šíře, já nevím, 10-12 metrů a naopak bych se i klonil k tomu, aby třeba ta komunikace byla potom nějakou zítkou nebo nějakým plotem třeba částečně oddělena, ale to už je věc jiná. K té komunikaci je potřeba ještě dodat to, že byla umístěna nebo zakreslena již v minulém územním plánu a předpokládám, že bude zanesena i v tom novém. Čili je to vlastně vůle všech odborníků a zastupitelů a nedokáže si představit, že by nějaká malá skupina dokázala proti tomuto zájmu jít. Tak v té oblasti již nyní je křižovatka, která počítá s tím, že bude napojena v té lokalitě a si myslím, že takové řešení podél plotu a co nejšetrnější k životnímu prostředí právě k té Plachtě, že je možné a v současné době vím, že jsme zadávali i průzkum, myslím zoologický, na tuto lokalitu, aby se skutečně nalezlo takové řešení, které bude co nejvíc šetrné. Co se týče komunikace v lokalitě Plachta, tak samozřejmě pro nás je jakákoliv silnice přes území přírodní památky naprosto nepřijatelná. Takže v tomto směru mohu tedy říci, že učiníme všechny kroky, aby tahle ta věc tam nevznikla.
Původně, když jsme jednali na základě přání paní Petrofové, tak tam šlo o jakýsi vjezd vlastně od toho objektu Lidlu z té křižovatky do jejich areálu. Najednou z toho je komunikace kolem celého toho rozsáhlého území přes území přírodní památky, tak to považujeme za naprosto nepřijatelné a uvidíme teď samozřejmě, jakým směrem se bude ubírat ten biologický průzkum, zda bude proveden korektně. Pokud ne, tak samozřejmě i to bude předmětem našeho zájmu. Takže mohu říct si tady rezolutně, že s touto záležitostí zásadně nesouhlasíme.